We did Video... oh. Posledních dojmů z letošního Gamescomu. Pravda, ve chvíli, kdy natáčíme, se píše 13. října. Gamescom byl na konci srpna, ale my jsme těch dojmů měli docela dost, tak nám to snad odpustíte, že jsme se trochu zdrželi s těma posledníma a konec konců, tenhle ten úplně poslední společný blok jsme trochu odsouvali, protože z Gamescomu jsme se přesunuli rovnou do plný sezony a už nebylo tolik času věnovat se hrám, který teprve budeme hrát někdy v příštím roce. To je i případ titulu, o kterých si budeme povídat v nadcházející minutách, tak se pohodlně usaďte a vrátíme se ještě jednou naposledy ve vzpomínkách na Gamescom. Pojďme na první titul z těch čtyř, který jsme si pro vás připravili, nebo čtyř a půl, abych vás trošku nalákal. Tak ta první hra, o které budu mluvit já, je hra Ad Infinitum od německého studia Hekate. Tu hru vydává společnost Naken, nebo Nakon, chcete-li. A já jsem si Ad Infinitum mohl na Gamescomu vyzkoušet. Je to hra z první světové války, což samo o sobě je lákavý, protože si myslím, že pořád ta první světová, byť hry z první světové existují, ale prostě pořád si myslím, že není tak sprofanovaná jako válka druhá světová. Tak to mě samotného zajímá už jako jen tak z povahy věci. Nicméně tohle to není válečná hra, bojová mm -hmm. hra, ve které byste uh, proti někomu bojovali, ale je to horor, je to psychologický horor. A co je taky zajímavý, tak vy tady budete hrát za německého vojáka, nikoliv za vojáka, uh, dejme tomu, dohody a prostě vojáka toho, který by stál na vítězné straně, ale skutečně německého a nebudete hrát tak úplně, i když to není úplně jednoznačný v době první světové války, nebo přímo na bojišti první světové války, ale kde si v nějakém ústavu, kde mm -hmm. on samozřejmě se léčí ze svých traumat. No a uh, tyhle ty slůvka, jako trauma, psychologie, horor, dává dohromady dost takovou psychedelickou záležitost, mm -hmm. řek bych. Uh, kdy vlastně vy během toho hraní nemáte příliš jasno, jestli to, co kolem sebe vidíte, je skutečnost, vzpomínka, nějaká překroucená vzpomínka a opravdu to působí hrozně úzkostně a ten stav nějakého narušení mysli na základě nějakého válečného konfliktu nebo hrůz, který museli ty vojáci na obou těch stranách logicky zažívat v těch zákopech, tak se opravdu skvěle do toho hráče přenáší. Já jsem mohl hrát takový krátký úsek, musím teda upřímně říct, že už si to vlastně příliš nepamatuju. Ta moje paměť samozřejmě funguje, funguje třeba jinak než ta Jirkova, ale co si pamatuju velice dobře, je skutečnost, že jsem musel řešit nějaký logický hádanky, takže je tam i část takového jako adventuření. Nebylo to nějak příliš extra rozsáhlý nebo košatý. Já si pamatuju, že jsem musel si zapamatovat třeba jména tří lidí a pak je někde určit, nebo nějaký kód pro zámek, který se stává za čtyř čísel, takže nic úplně je sofistikovaný, ale člověk to prostě musí udržet v hlavě, protože mu to ta hra vlastně jakoby neřekne, jak to v některých adventurách hmm. bývá. Pamatuje si to automaticky se to někdo aplikuje. Tak v tomhle případě nikoliv. A pohyboval jsem se právě jako po uh, tom sanatoriu nebo po nějakém tom ústavu, ale vlastně mi to stříhalo přímo do těch zákopů. Takže jsem si docela užíval i pěknou grafiku. Ta hra nemíří uh, tím svým zpracováním někam jako k produkci, to určitě ne, že nějaký rezervy tam byly a navíc jsem sledovali rozpracovanou verzi, ale přesto uh, se mi třeba efekty prostě takový tý, jako oslizlý zeminy, uh, upršený prostě v těch zákopech, to bahno, teď uh, ty lidi, kteří tam jako tak naříkají a mají sami strach, tak to všechno vytvářelo jako je opravdu jako zlověstný obraz a tou atmosférou si myslím, že ad, finitum, ad infinitum bude na hráče fungovat velice dobře, pokud prostě uh, na to přistoupí a mají, mají tohle rádi. Bohužel ta ukázka nebyla příliš výživná, myslím, že i videa, které jsou k dispozici, tak vlastně řeknou asi o té víc ještě, protože ukazují právě i nějaké ty další části, venku jsou i obrázky, ale jako celkově mi to vůbec nepřijde jako špatný nápad právě řešit, řešit to trauma na, na, na poli nějaký videohry a jsem fakt zvědavý, co z toho bude. Ta hra bohužel nemá datum vydání v tuhle chvíli, zatím je naplánovaná pouze na příští rok, takže budeme se ještě počkat na nějaké upřesnění a v tuhle chvíli zatím míří pouze na PC, takže uvidíme, jestli se ještě dostane na nějaké další platformy. Ale myslím si, že je to určitě další titul, který byste měli sledovat. Můžu k tomu takovou malou trivi, takový fun fact z naší tady domácí zahrádky, bych si dovolil přinést. Určitě. Psal se rok 2018, kdy jsem Ad Infinitum v našem velkém tématu zařadil mezi nejočekávanější hororové hry. Ten článek vyšel skoro přesně před 4 lety, 16. října 2018 a už tehdy se na té hře pracovalo několik let a procházela svýma hmm. problémama, pokud jde o datum to, vydání, což nejlépe potrhuje poslední věta, kterou jsem Ad Infinitum v říjnu 2018 věnoval. Zní to všechno moc pěkně, ovšem i v tomto případě se zdá být největším problémem strastiplný a neprůhledný proces vývoje a komunikační odmlky autorů. Po čtyřech letech jsme na tom dost podobně, ale doufejme, že se jim podaří že to do tu dotlačit do cíle. <laughs> Taky doufám. Dobrá, tak jo, pojďme se vrhnout na další titul. A já jsem si vybral Sengoku Dynasty. To je hra, která navazuje na tu Dynasty sérii od Toplicu, kdy nezdaleka všechny Dynasty hry mají společný prostředí nebo Společnou hratelnost, protože tam může být něco farmaření, může tam být nějaký středověk, může tam být divoký západ, nebo jako v tomto případě ten název Sengoku už odkazuje k tomu, že se vydáme do feudálního Japonska. Myslím, že se vývojáři ani vydavatel příliš v tomto případě netají skutečností, že se snaží svíst na aktuální popularity japonské historie. Jasně to potrhují, jasně se k tomu hlásí, říkají, jo, je tady, jsou tady úspěšní tituly jako Ghost of Tsushima, my tady máme nějaký úspěšný koncept a chtěli jsme na to navázat, chtěli jsme to rozvíjet, chtěli jsme to někam posunout dál. Zajímavý na této sérii Dynasty ale taky to, že vydavatel svěřuje vlastně tu IP, propůjčuje ji různým vydavatelům, takže byť by se na základě toho jména ale i třeba velice v tomto případě podobný hratelnosti na rozdíl od toho třeba farmaření. Mohlo zdát, že na tom pracuje stejný tým jako třeba na tom středověku, který teďka dorazil na konzole, tak není tomu tak. Je to jiný studio, i když řada těch titulů vzniká ve střední Evropě nebo v Polsku, já, když jsem poslouchal tu prezentaci, v tomto případě jsem neměl možnost rád, měl jsem možnost tak trochu ovládat člověka, který to hrál, i když ten byl byl hodně rozpracovaný, takže se tam spíš v nějaký příkazový řádce přesouval z místa na místo, když mi chtěl něco rychle ukázat, změnil počasí a tak dál, tak jsem měl pocit, že je to přesně ten příklad hry a vývoje, kdy si na otázku, tak co tam dáme, odpovíš, ano, ano. protože tam je všechno. Ale jestli je to dobře a jestli to hmm. hráče uspokojí a jestli ta kvalita bude tomuhle velkolepýmu záměru odpovídat, to je věc jiná. Na druhou stranu, i ty, se, ty hry ze série Dynasty se vyvíjí a já vůbec nechci znít jako že na to pořád pohlížíme nějakou optikou nějakého děsného budgetu, který se horko těžko snaží přiblížit prostě nějaký tříáčkový produkci. Oni už v tom určitou rutinu mají, ale jako samozřejmě, když to posloucháš, obrovský svět, samozřejmě, že otevřený, samozřejmě sandbox režim, pochopitelně to ale bude mít i příběhovou linku a questy, samozřejmě, že tam budou NPCčka, samozřejmě, že to můžeš hrát singlu, samozřejmě, že tam můžeš stavit, samozřejmě, že to můžeš hrát v kooperaci, bude tam mulťák, bude to online, budeš tam vyvíjet postavu, začneš prostě s jedním políčkem, pak postavíš Vlastní budovu, pak postavíš vlastní hrad, pak postavíš vlastní no. město, pak se vydáš dál, pak tam můžeš bojovat. Fakt tam má být úplně všechno a tomu odpovídá i v tom preview buildu ta kvalita, mm -hmm. ne to všechno, že jo, co vám nenabídnou ani hry typu Sušima, myslím, v tomhle rozsahu, může nabídnout kvalitu zpracování, ale to ta, ta ambice tady ani není. To neznamená, ale že to na druhou stranu může být pestrej, zajímavý titul. Nicméně v tomto konkrétním případě mám pocit, že to uspokojí hlavně fanoušky série, jako takový, který prostě mm -hmm. znají limity toho, co jim můžou uživatelé nabídnout, a na druhé straně prostě právě ty hráče, který vyhledávají všechno, co se třeba týká toho tématu, v tomto případě mm -hmm. japonské historie. Jestli to nakonec bude povedený nebo nepovedený, to je příliš brzo. To já nemůžu na základě preview verze, kterou jsem nehrál a která byla z raného buildu a autoři mi na tom představovali, já nevím. Dynamický střídání počasí nebo dne a noci, jak to ovlivní přírodu. To bylo všechno pěkný, ale to ještě není ten samotný gameplay, takže já nemůžu říct, jaký to je, když se skutečně tím světem pohybujete, jaký to je, když bojujete, jestli je zajímavý stavět, farmařit, jestli funguje jako. Byl to nějaký příslip, rozhodně nemůžu říct, že by se mi nelíbilo to, co jsem viděl, ale počítám, že to bude hra v takovém jako podobném duchu, kdy je vidět, že u autorů sídlem množstv, roste chuť nebo s tím množstvím a že prostě sází na to, že jejich komunita, a jejich hráči jsou ochotní přimhouřit oko tu a tam nad nějakým nedostatkem výměnou za to, mm -hmm. že těch možností a těch, těch dovedností, které ten hrdina má, je prostě hodně. Úplně poslední hra, o které já budu mluvit v souvislosti s letošním Gamescomem, je hra The Valiant od vývářů Sky Games. Ta nám trochu ruší ten koncept toho, co říkal Jirka úplně v úvodu, protože tahle hra nevíde až někdy dávno v příštím roce, ale ta vyjde už 19. října, takže ta už je opravdu za rohem a vlastně jen tak, tak to možná tady stíháme, abychom ještě ty dojmy předsunuli před pak nějaký hodnocení té samotné hry nebo dojmy, které nabídete vy sami pak po vydání. Valiant je strašně zajímavý projekt. Já jsem se ho nemohl zahrát, Respektive mohl, ale odmítl jsem tu možnost. Vysvětlím, bylo nás v místnosti asi sedm nebo osm, jeden počítač a přišla nabídka, chce si to někdo z vás tady zahrát a my během toho budeme prezentovat tam většinou nepřichází ten zájem, protože uh, prostě ten člověk by jako se soustředil na to hraní, neslyšel by nic o té hře, možná by to hrál blbě a tak dále, takže jsme dali tu všichni možnost uh, tomu výváři, aby to hrál. No a ten zajímavý koncept spočívá v tom, že ačkoliv se jedná o uh, vlastně real-timeovou strategii, tak má na sobě prvky a vrstvy, které byste hledali třeba ve hrách jako XCOM. Uh, jde o to, že tady vy neovládáte nějakou armádu různých jednotek, které si někde vytvoříte, ale vy si vytvoříte skupinu až sedmi válečníků uh, v době křižánských výprav v době křižánských válek a vlastně z nich si postavíte tu svoji údernou jednotku, která jde a bojuje. Těch misí v té hře bude 15, celkově ta hra má být 15 až 20 hodin dlouhá, takže tady jasně matematikou vychází, že ty mise můžou být klidně hodinové. Výváři nám ukázali fragment během té asi 20-minutové prezentace, takže taky podobně jako Jirka tady uh, u předchozí hry, já nemůžu nějak extra hodnotit to, jak to vlastně bude vypadat nebo jakým způsobem z toho uh, bude mít hráč nějaký zážitek. Ale líbilo se mi, uh, líbilo se mi ty věci, které výváři zmiňovali, že uh, tu skupinu musíš udělat opravdu pestrou, aby prostě byla vyvážená jednoduše. Uh, takže to jsou prostě vojáci, kteří uh, střílejí, vojáci, kteří bojují na blízko víc toho vydržej, nebo jsou rychlejší zase v porovnání s jinými Takže to mi přišlo fajn. Taky tam ten permadeath, takže vlastně vám ta postava může zemřít a už ji tam nemůžete mít, mm -hmm. takže uh, i to vlastně do toho vnáší určitý zase takový ten strach o ty vojáky a současně s tím taky ale zájem je neustále vylepšovat zase prostě aby si z nich měl ty elitní uh, válečníky v těch dalších misích, Takže to se mi lí líbilo taky uh, velice a co je taky fajn, tak uh, ty příběhové mise nebo ty příběhové části jsou doplněny i vlastně takovým jako kascenama v engineu, takže máš vlastně pocit, že opravdu hraješ poměrně jako bohatou hru na obsah a působilo to hezké působilo to pěkně uhlazeně i v té rozpracované verzi. Férový ale říct, že ta hra 19. vychází, takže určitě v polovině srpna už musel nějakým Gamescomu mít prostě nějakou předfinální hmm. verzi, takže oproti jiným titulům už to muselo být začištěný. Samozřejmě tuhle hru budeš moci hrát v single playeru, takže normálně prostě klasický single, ale ta hra nabízí i kooperaci a vlastně PvP módy. Takže už teď, co jsem se koukal na stránky z týmu, kde přicházejí ty novinky logicky s blížícím se vydáním, tak právě představovali tu kooperaci, představovali vlastně ten souboj těch hráčů proti sobě. Nebude to jeden proti jednomu, ale zase ta skupina proti té proti skupině, že vždycky budeš ovládat víc těch vojáků a určitě to sebou přinese prostě větší výzvu nebo nějakou nějakou větší větší dynamiku. Samozřejmě ty souboje nebudou muset probíhat mezi dvouma skupinama těch bojovníků, ale i 2v2. Hmm. I co výváři chtějí do té hry zařadit. Takže celkově Zajímavý koncept. sami vývář několikrát mluvil o tom, že chtějí malinko změnit pohled na real strategie, takže vnesením nějakých jiných prvků z jiných žánrů se to minimálně na papíře tváří jako celkem funkční záležitost a budu docela jako zvědavě sledovat, jak to hráči přijmou. Nevím, jestli se k tomu úplně dostaneme, protože těch projektů nebo her, který tady máme k recenzování a hodnocení, je opravdu hodně, ale říkám, minimálně mě bude prostě zajímat to přijetí. Takže to taky vypadá celkem zajímavě. Poslední hra, o které chci víc mluvit, se jmenuje Phantom Fury a navazuje, jak možná už některé. Které z vás napadlo na Iron Fury, to je ten titul, který se původně jmenoval Iron Maiden, odkazoval ke kapele Iron Maiden, který se to příliš nelíbilo, musel se přejmenovat Retro střílečka o Slipgate Ironworks a společnosti 3D Spodobně podobně jako sengoku Dynasty, dorazí na tržkách v příštím roce. A než vám o ní něco řeknu, musím tady na začátku prozradit, že ano, to je ten titul, který mi byl prezentovaný ještě docela dlouho před pádem Embarga a o kterém jsem mluvil že v tom smyslu, že na té prezentaci mi připomněl Duke Nukem Forever mm -hmm. v, tý, v tom slavném 3D, nebo E3 e traileru. Nicméně, protože vlivem okolností jsme nemohli o té hře mluvit v samostatném videu, ačkoliv by si to nepochybně zasloužila, tak jsme se jí samozřejmě věnovali už novinkovým souhrnu, na webu, já jsem psal nějaký textový dojmy, takže to tady nebudu super extra rozvádět, mm -hmm. protože ten titul jsme prostě pokryvali v tom, jak se jako vylepší jeho grafika, ale musím jenom skutečně ještě tady jednou potrnout, že byť jsem neměl možnost si tu hru přímo zahrát, tak v tomhle konkrétním případě mi to velice mrzelo, protože vnímám i já u části hráčů a třeba i fanoušků retro stříleček, že už jsou trošku takový přesycený tím. Ne, že by jich vycházelo jako přes příliš, tak ty nejlepší by se pořád měly ujmout, ale už to není prostě taková rarita jako před dvěma, třema, čtyřma lety. Ten trh je jako plný konkurence a prosadit se je o to náročnější. A mně se zdá, že konkrétně autoři Phantom Fury na to jdou chytře, protože se snaží nabídnout něco, co tady na poli těch boomer shooterů zatím úplně nebude, nebylo. Jednak je tady samozřejmě ta inspirace těm Duke Nukem Forever, tou verzí, která mm -hmm. vlastně nikdy nevyšla. Pak je to taky zvláštní estetika toho engineu, který už se neodvolává ani na ty úplně rané akce, ani na akce typu Quake, ale přichází s vlastní vlastně technologií, moderním enginem, Unreal Engineem, na který ale naroubovali spoustu Těch retro efektů, což by mohlo působit, že to nebude hezký, pokud bych se neměl před možnost představit, že to bude hezký. A hlavně měla nějaká ta interaktivita toho světa, protože my jsme to mluvili o tom v novinkách, že tam budou prostě automaty, různé systémy, mechanismy, dopravní prostředky. Právě ta interakce, kterou jsme si s Dukem hmm. spojovali už Duke Nukem 3D, že jo? prostě Jasně. taková ta možnost jako experimentovat s tím světem, zkoušet různé věci, rozbíjet věci něco, co prostě ani zdaleka dneska není samozřejmě. ale to vypadá, že ta hra bude mít nějaký jako pěkný flow a ty zkušenosti vývojářů na tomto poli hmm. a s tímhle subžánrem jsou zná, takže já si o to hodně, hodně, hodně slibuju. Hmm. No a pak už je tady jenom ta poslední. No přesně, taková jako půl hra, ačkoliv nechceme ji úplně jako nějak hanit, ale přesto je taková sranda, legrační. legrační pardon. Ten poslední titul, který nám zůstal na tom seznamu a kterýmu jsme se nevěnovali, jsou Skull Bones. Nicméně, ono k ním není v podstatě co říct, <laughs> Protože já si myslím, že ten spletitej, trnitej, šíleně dlouhý vývoj Skull and Bones, který, což je hra, která je vlastně ve vývoji v podstatě 10 let, byť veřejně oznámená byla až, až v roce já nevím, 2017, nebo prostě, což tak, už nevím. je teda taky pochopitelně řada let, nic to neilustruje líp než skutečnost. Že někdy v roce 2018, nic ne 2017, jsme to na E3 hráli. Přesně. A o tolik let později na Gamescomu jsem byl na prezentaci Skull Bones a nemohl jsem si ho zahrát. Byť už probíhaly nějaké uzavřené no, testy pro pozvaný. Což mi přišlo jako strašně zvláštní. O to zvláštnější, že až po Gamescomu jsme se navíc dověděli, že zase tu hru si v té vydané verzi nezahrajeme, nebo že to vydání hmm. se odkládá. Takže tady ani nemůžu předat žádnou informaci, protože ta prezentace po tolika letech ve vývoji nepřinesla prostě absolutně nic nového. Tam jsem se nedověděl prostě nic, čím bych mohl posloužit a bylo by to jenom Jasně. plácání, tady bych prázdný fráze papouškova, který už jste slyšeli bezpočtukrát o tom, co to je za hru a čeho se vývojáři snaží docílit. Ale docela rád bych si na ten titul konečně sáhnul, nicméně ten vývoj je fakt prostě asi hodně komplikovaný. A to je všechno uzavíráme Gamescom uh. 2022, 13. října, to je super. Tak uh, jsme rádi, že jste to s náma absolvovali celý, že jste sledovali tyhle ty videa, četli články a co vám to líbilo. Uh, to, že to prostě bylo takhle dlouhý, to je daný okolnost. Ma, ale vlastně myslím, že jsme jako šli od těch uh, nejzajímavějších titulů nebo titulů, které jsme si mohli zahrát a uh, dostat z nich nějaký zajímavý info právě až tady ke Skull Bones, který vlastně neukázal vůbec nic, takže myslím, že i jste jako vlastně o nic podstatného nějak nepřišli dílem toho času, ale nás to bavilo, jsme rádi a doufám, že se, se u nějakého veletrhu potkáme u podobných dojmů. A u vítezen. Mějte se pěkně.